Vážené kolegyně a kolegové, vítám vás v dalším webináři projektu SIPO. Jmenuji se Jiří Nekola a budu vás dnešním webinářem provázet. Jak již dobře víte, nejen z našich předchozích webinářů a workshopů, tak v lednu Ministerstvo školství vydalo upravený rámcový vzdělávací program pro oblast digitálního vzdělávání na základních školách. Tato změna povede k tomu, že se zvýší časová dotace u vzdělávací oblasti informatika a hlavně se změní její obsah. Změna bude platit pro dobrovolné zájemce už od 1.9.2021. Pro ostatní je na přípravu dostatek času. Na prvním stupni bude změna povinná od 1.9.2023. Na druhém stupni o rok později od 1.9.2024. Naším dnešním hostem je Zbyněk Šostý, ředitel základní školy Petra Bezruče Frýdek Místek. Dobrý den, pane řediteli. Dobrý den, přeji. Proč dáváte ve vašem kurikulu takový důraz na ICT, digitální gramotnost a technologie? Je to otázka, která je asi v tuto dobu na místě, ale co se týká mé osoby, tak s touto vizí se už vlastně tady potýkám ve svém okolí minimálně 5 nebo 10 let. A důvod je jediný, že věřím, že právě ICT je jednou z možností, jak zefektivnit a řeknu i zpříjemnit běžnou školní výuku. A to nejen výuky informatiky, ale v podstatě všech vzdělávacích oborů na základní nebo na střední škole. Co je podle vás pro úspěšnou implementaci takzvané nové informatiky, o které se dneska budeme bavit, nejvíce potřeba? No, co je nejvíc potřeba, těch odpovědí by mohlo být více, ale asi číslo jedna v mém pořadí je vlastně věřit tomu, že to pro vlastně celý chod nejen školy, ale vlastně celého výchovně vzdělávacího systému má nějaký význam. A pokud je management školy a pedagogové přesvědčení o tom, že to význam má, tak myslím si, že je napůl vyhráno. Ale nejedná se o samostatný bod, těch věcí je trošku více, ale to bych raději potom rozebral už v rámci toho dnešního webináře. Dobře, a když mluvíte o významu, tak co přinese nová informatika dětem a žákům, studentům, pro něž hlavně tu škola je? Já bych především chtěl říct, že cílem, a myslím si, že tohle to ještě není všem pedagogům jasno, není vychovat nebo vlastně vytvořit, a to řeknu, armádu informatiků a programátorů, ale mělo by v podstatě posloužit dětem a uplatnit se na trhu práce, protože bez robotiky, informatiky a v podstatě logičnosti, která je součástí matematiky a dalších vědních oborů, se v podstatě nástupující generace neobejde. Jasně. Pojďme se prosím vás teda podívat na téma dnešního webináře. Jak byste stručně popsal jeho cíl? Ten cíl, když jsem vlastně tvořil tu anotaci a vlastně celý ten webinář, ten jeho obsah, tak mým cílem především bude seznámit zájemce, jak jsem to nazval, na co nezapomenout při vlastně aktualizaci školního vzdělávacího programu. Není to jenom totiž o tom, zda budu učit x hodin teda informatiky v průběhu 2 až 3 let budu zavádět teda do té výuky, ale dle mého názoru je tam spousta jiných, já to řeknu, skutečností, které musí škola překonat, uvědomit si, protože jinak vlastně ten přechod se nemusí podařit a ty naplánované výstupy na rovinu by se asi nepodařilo té škole ani splnit. Takže by, jako by ta změna byla jenom na oko, jo? Nebyla... No, mám obavu z toho, že tam, kde to nebude promyšleno, tak ještě pár let by potom trvalo, než vlastně tam cíl vlastně té celé změny by nebylo to pravé ořechové. Dobře, pojďme se podívat na vaší prezentaci. Já bych vlastně v úvodu jenom chtěl zmínit, že vycházíme z toho legislativního rámce. Já tady musím taky po nechci říct, že často chválím, ale v tuto chvíli to musím udělat i
ministerstvo školství a příslušné pracovníky, kteří se na té změně podíleli, a to z jednoho důvodu, že vlastně školy a následně pedagogové mají docela velkou spoustu, a to řeknu už, předpřipravených materiálů typu nápadu a včetně i teďka rozbíhající se workshopu. Je důležité si taky uvědomit, že vlastně je to takový začátek celkové změny RVP jako celku, který nastane v nastávajících letech i v dalších oborech, mimo teda tu informatiku. V podstatě škola, která by měla přejít podle toho stanoveného rámce během těch 2 let, ano, na výuku informatiky v tom, já to řeknu, požadovaném rozsahu, by si měla jako nejdřív vůbec mapovat ten stávající svůj vlastně školní vzdělávací program. To zmapovat, tady mám především na mysli, jak tady uvádím v té prezentaci, a to je vlastně stávající počet vyučovacích hodin informatiky, protože školy se, jak o osobní zkušenosti můžu říct, se velmi liší. Některé školy doopravdy mají jenom výuku v 5. a 6. ročníku, protože v 5. a 9., takže využili tu minimální možnou dotaci, to je 1 hodina na 1. a 1. na 2. Ale jsou i školy, které doopravdy učí pomalu ve stávajícím požadovaném rozsahu již nyní. Akorát se to bude lišit, budeme se dívat tím obsahem. Další věc, personální zajištění, či uvědomit si, kdo mi to učí, ano, a jestli tady je nějaká možnost, že nebudu mít problémy s personálním, vlastně s lidmi, materiální zajištění. No a to, co jsem říkal na začátku vašeho, vlastně na tu první otázku, jak jsem odpovídal, je vize školy a vlastně zapojení té techniky do života. A měl bych si zmapovat, v jakém jsem stádiu, v jakém jsem stavu a naplánovat kroky, které mě, jak jsem říkal, budou čekat v následujících 2 až 3 letech. Když vlastně ten pan ředitel v tuto chvíli, ano, si tyto věci odpoví, samozřejmě ne sám, bude určitě spolupracovat i s dalšími lidmi, nejen na úrovni školy, ale je to někdy myšleno i na úrovni třeba obce, magistrátu, protože některé věci ten vedení školy nemá šanci vyřešit samo. Tak potom můžeme přikročit, a to řeknu, té druhé fázi, když tu první máme zmapovanou, a to je takzvaně analyzovat možnosti té naší organizace. Tady těch podbodů už mám více a při jejich tvorbě jsem vycházel z vlastní zkušenosti, protože na naší škole jsme vlastně, nechci říct předstihu, ale tu rozšířenou výuku informatiky už vlastně připravovali na tento školní rok, akorát, že vlastně koronavír a další věci nám vlastně ještě v reálném životě neumožnili, ano, vyzkoušet, jak ta výuka bude probíhat. Takže tyto věci, které zde uvádím, nejsou, jak se řeknu, tady náhodně, ale vycházejí vlastně z nějaké osobní zkušenosti našeho týmu, jak jsme vlastně tvořili tu změnu již, na to řeknu, na školní rok 2020-2021. Když bych začal zleva, když vlastně nic tady není prioritou, v podstatě ty věci jsou tady důležité všechny, to je plánovaný počet vyučovacích hodin, potom víme, že je nám dán určitý obsah učiva informatiky, který vlastně vyčteme v RVP a musíme to brát, že to je základ, ale není to dogma, protože my můžeme to učivo potom určitým způsobem rozšířit, doplnit. Velmi důležitá věc je personální zajištění vlastně v závislosti na tom počtu hodin. A tady zase budeme to, zmíním se o tom v následující části tady tohoto workshopu, je to i v závislosti na reformě financování, na PH Max a další ještě náležitosti. Materiální zajištění v závislosti na počtu skupin. Tady velmi často jsem slýchával, my budeme potřebovat, nebo kolik těch věcí budeme potřebovat, takže zase vysvětlíme následně, že se dají vlastně vymyslet určité, řeknu, logické rozdělení učiva, aby se třeba ty stavebnice, pokud je někdo bude využívat, dali v rámci skupiny přidat. Časový plán té změny a když jdeme doprava tým pro realizaci, protože veškeré mé úspěchy, které se v životě děly v oblasti školství, vesměs vycházely z týmové spolupráce,
protože sám ten ředitel nebo sám ten ajťák v podstatě nezmůže nic. No a asi to, když je to tady vpravo, přesvědčení, že změna pro školu přínosem. Pokud tohle to není vedení jasno, tak jasně všechno to ostatní, co je tady vlevo, bude se dělat trošku hůř, ale berme, že vlastně myslím, že většina škol chápe, že ta změna musela přijít. Jestli ta forma je nejlepší, na tom bychom mohli polemizovat, ale že musí tady být změna ohledně informatiky, jsem plně přesvědčen za svoji osobu teda. Když půjdeme pomaličku dál, budeme ty jednotlivé podbody analyzovat a já tady vlastně zase to budu rozšiřovat o své vlastní názory, zkušenosti, ale které už taky byly konzultovány s dalšími kolegy v mém regionu, kteří do té změny vlastně chtějí vstoupit již 1. září 2021. Máme tady modely, vlastně, které mi určuje vlastně RVP, tož je dvě vyučovací hodiny na prvém stupni a 4 na druhém stupni, ale jsou i školy, které už chtějí vyučovat tu informatiku od 3. ročníku, takže proto je tady ten model 3 vyučovací hodiny na prvém stupni a 4 hodiny na druhém stupni. Ono vlastně to je v přímé souvislosti s další věcí a to je vlastně personální zajištění té výuky. Tady by se chtěl zastavit právě nad, řeknu, PH Maxem, takže začnu tady v té pravé části od spod, protože pokud školy mají tu možnost, ano, že to PH Max je pro ně díky naplněnosti příznivé, ano, tak v této oblasti, v té informatice, prostě dělit ty skupiny tak, aby vlastně v té skupině bylo třeba řeknu maximálně těch 12, 13 žáků. Není to někde napsáno. Vím, že budete mít tlaky, že dělme angličtinu, dělme matematiku, dělme všechno, co se dá dělit. Ano, dělit se dá vše, ale zase tady by měla být role toho managementu, co je prioritou té školy. Ano, takže nemůžu říct, že to je nejlépe, když budu dělit informatiku, říkám, je to věc názoru. No, ale když začnu dělit, ano, tak musím si spočítat ten celkový počet těch hodin, které bych měl v rámci té školy odučit. A pokud vlastně budeme dělat takový postupný náběh, tak já je třeba všechny ty kolegy nebudu potřebovat letos, ale za rok třeba mi tam naskočí 20 hodin. No a tady zase bude mít velkou roli ředitel a management vlastně té školy, protože že vám zaklepou informatici na dveře školy, to asi v žádném městě v České republice nebude reálné. Ale je možno, že stávajících, řeknou nadšenců, lidí, kteří se informatiku a tyhle ty logické hrátky, jak to někdy nazývám, zajímají, tak vlastně je to dovzdělat a vlastně připravit si ten tým na tu změnu v období 2021 až 2024. No, takže ta personální zajištění není prohra to, že letos nemám všechny, ano, protože pravdu ty lidi lze získat, lze motivovat, takže ale bez toho ředitele a bez toho managementu, ano, to určitě nepůjde. Vy jste na začátku tady toho slajdu řekl, že jsou i další kolegové ředitele ve vašem regionu, kteří chtějí začít s tou změnou hned v tom roce 2021, letos v září. Kolik takových dalších nadšenců v tom vašem regionu je, nebo jak moc jste ojedinělí v tomhle snažení? No, ta otázka je těžká, protože prozatím ti lidé nebo ty školy začít chtějí, ale nevím, jestli mají všechny právě zmapované ty možnosti a vybavení a jestli si to náhodou ještě o rok jako takzvaně nerozmyslí, ale na jasnou otázku říkám, že je nás tak v tuto chvíli 10%. Bych to tak typoval z těch, co osobně znám v tom okolí toho Frýdku Místku. Ano, takže bych řekl, do 10% těch škol, s kterýma jsem hovořil, by chtěli začít teďka v září 2021. Pokud bychom ale do té skupiny dali i ti, co chtějí začít ve 4. třídách, ano, jestli to je to začnu, tak to procento bude vyšší.
těch 10% je, že začnou ve více ročnících než v tom jednom. Ano, ale říkám, tohle to zraje a asi řeknu, že ve směse ti kolegové seznamují, ano, s těmi body, o kterých se teďka jako bavíme, zda budou schopni od toho září začít v jedné, ve dvou nebo ve třech ročnících. A nesouvisí právě tenhle, řekněme, časný start i s lepšími možnostmi právě v té oblasti personálního zajištění, což vidím jako ten jeden asi z nejsložitějších bodů celé transformace, tím, že právě budete mít prostor na to si ten personál dostatečně připravit a pak zvládl tu změnu v rámci všech těch ročníků? Tady s tímto názorem plně souhlasím, protože i tími kolegové, kteří vlastně teďka tu informatiku učí, tak i u nás to byl vývoj 2-3 let, že vlastně se dovzdělávali a popřípadě se nezabývají, a to řeknu, celým rozsahem té informatiky, ale třeba jenom určitou částí. Řeknu třeba příklad stavbnice Mindstorm, kde vlastně v tom programují. Ano, učí se, ale nedělají tu informatiku tak, že by najednou začali studovat vysokou školu. Ale říkám, i tento předěl nebo předělání nebo rozšíření té aprobace není otázka jednoho půl roku, ale je to opravdu práce na 2, na 3 roky. Takže může to být, já to řeknu, velká brzda, tak jak jste to nazval. Bo brzda ne, ale ten důvod toho pozdějšího nástupu. A to dovzdělávání, nechci vás dlouho zdržovat, to dovzdělávání probíhá formou, řekněme, nějakých kurzů, dalšího vzdělávání a tak dále? Je to vlastně jedna část, co jste řekl, to plně se ztotožňuji, je to to dovzdělávání, ale co se já snažím, jsou vlastně příklady dobré praxe. Vždycky se vysvětlí, teda mi se vždycky v životě tady vyplatilo, než přesvědčovat své kolegy, že to jde, ano, když vím, a oni tvrdí, že to nejde, než je poslat na školení, tak v podstatě je naložit lidově do auta, zajet se podívat na školu, kde to funguje a přímo na výuce, na debatě, na sdílení zkušenosti, na tomhle tom se říká, dá jít dopředu mílovými kroky. Ano, je to někdy rychlejší, ano, ta motivace právě tím příkladem dobré praxe. A to je právě i teďka cílem vlastně té skupiny, která teďka vzniká i v tom našem regionu, vlastně si vlastně předávat informace, ať nevymýšlíme to, co už někde funguje. Tahle myšlenka je samozřejmě pro mě hodně zajímavá a je mi blízká, protože my v rámci projektu děláme metodické kabinety, které vlastně na předávání dobré praxe jsou založeny. Nebudu dál zdržovat dalšími dodatečnými otázkami, pojďme pokračovat té vaší prezentaci. Tak, děkuji. Máme tady vlastně další ten podbod a to je vlastně to materiální zajištění výuky. Já jsem tady vypsal asi ty největší, já to řeknu, nebo ty nejdůležitější prvky, to jsou nějaké klasické učebny, mobilní učebny, stavebnice, robotické licence, Wi-Fi, hardware a podobně. Vím, že velmi se říká, my nejsme na to vybavení, nemáme učebny a podobně. Osobně jsem zastáncem, aby ty klasické učebny byly, aby byly na určité úrovni, to už je zase věc, kterou my tady nevyřešíme, ty školy si to musí vyřešit postupně sami, ale osobně jsem zastáncem právě spíše vytváření mobilních učeben, které vlastně ve spolupráci, vlastně v návaznosti na Wi-Fi, jsme vlastně schopni vyučovat na jakémkoliv místě té dané školy. Ano, takže je totiž kontraproduktivní, aby paní učitelka českého jazyka kvůli tomu, že bude třeba si dělat životopis ve Wordu 10-15 minut dané hodině, musela zabrat, řeknu, vybavenou učebnu informatiky, když by stačilo i z mobilních zařízení přímo v té kmenové třídě napojit se a pracovat. Samozřejmě, ano, samozřejmě to, co tady je napsáno, nelze vyřešit zase za rok. Proto tady mám dole poznámku, že nutno se vytvořit plán, čili nejdřív té své obměny a po případě nějakou logickou nákupu dalšího softwaru a hardwaru, aby to všechno fungovalo. Víme, že teďka budou výzvy z IROPu v roce 2021, další období, zase možnosti pro zřizovatele, pro školy a musí se stavit priority. Škola nemůže mít všechno, ale jestli mám dělat, a to řeknu, změnu EŽVP,
RVP a tak dál, teda v návaznosti na to RVP, tak vlastně by si ty priority jako ředitel dal, ano, vybavme si toto, toto, toto a pokud se týká, řekněme, informatiky, tak mě bude zajímat, aby byla Wi-Fina, aby to všechno fungovalo, aby to nepadalo. Proč? Protože jestli to těm lidem nebude fungovat, tak je ztrácíte hned na začátku. Že lidé, kteří mají obavu, ano, a něco jim bude vypadávat, nebudou slyšet na to, že se to někdy zlepší. Vy musíte tohleto připravit z pozice ředitele, řeknu, na zlatém podnose. Ano, potom vám uvěří a můžete se bavit o metodách, o způsobech, ale tohleto, co jsem tady vypsal, to není problém pedagoga, to je problém zřizovatele a ředitelů těch příslušných škol. Já jsem vlastně tady ještě dal do té prezentace ten obsah. Já tomu bych se nechtěl moc zabývat, ale je tady důležité vědět, že pro ten první, druhý stupeň jsou vlastně dán, je dán ten vzdělávací obsah, co vlastně musí ta každá škola naplnit. A je tam vlastně, jsou tam očekávané výstupy pro žáky vlastně čtvrtého až devátého ročníku. Osobně jsme se na to vlastně, nebo osobně jsme se k tomu postavili tak, že jsme si řekli asi do jaké hloubky by ty informace pro ty žáky byly vlastně předávány a berme, že jak někteří třeba nemají žáci rádi matematiku, někteří třeba v úvozovka nemají angličtinu, tak je třeba říct, že nebudeme mít 100% žáků, že budou nadšení, že mají informatiku. Ten problém tady bude stál. Takže při té tvorbě toho našeho vlastního EŽVP na naší škole jsme šli do základu a řeknu, a pro ty talentovanější děti, které by o tu informatiku měly hlubší zájem, už se připravuje spíše, to řeknu, mimoškolní aktivity formou nějakých kroužků a podobně. Takže ať projdou základem, ano, tady toho celého, ale ne, že by se šlo do detailu, protože opakuji, že ten... Ta nechuť bude určitě existovat jako u jiných předmětů. Pokud to někde funguje jinak, tak rád se tam na tu školu zajedu podívat, ano, ať načerpám další zkušenosti, ale z vlastní praxe mám tady tyto zkušenosti, o kterých vlastně tady zmiňuji. A že ta škola nemusí vymýšlet, jak řeknu, co do toho EŽVP dát, je díky tomu vlastně nemusí vymýšlet, protože i v rámci té výpomoci můžete v rámci toho webu informatické myšlení si najít vlastně odkazy na vzorové EŽVP, které si můžete změnit, ale je to zpracováno docela dobře, je to nějaké, řeknu, rychlá cesta, pomalejší cesta, je to tam i s hodinama, takže doporučuji si tady tyhle ty materiály projít, než budete vymýšlet něco vlastního. Je to vlastně tady v tom odkazu, v tom EŽVP, na tom webu i myšlení. Mm-hmm. Tak, časový plán alfa omega, vlastně, když máme vyřešené ty personálie, víme, co budeme kdy kupovat, jestli bude učebna mobilní nebo klasická, je to asi ten časový plán, který závisí právě na těch prvcích, o kterých jsem před chvíličkou hovořil. Je nám dáno, že od 1. září 2023 by se měla vyučovat ve všech ročnících prvního stupně, to znamená v našem případě čtvrtém a pátém, a od září 2024 ve všech ročnících druhého stupně, takže bavíme se o šestém až devátém ročníku. Já jsem vlastně se zamýšlel, která varianta, nebo jak začít a co je nejlepší. Není tady jednoznačná odpověď, těch variant je více, a každá škola se vlastně k tomu možná postaví trošku jinak, a to v závislosti na naplnění těch, řeknu, těch možností, které vlastně k danému datu má. Jenom upozorňuji jednu věc, že pokud si někdo myslí, že letos to nezačne a že se tomu bude celý rok věnovat a tím bude připraven na příští rok, tady chci trošku varovat před tím, že si myslím, že rok nebudete nic dělat a budete zase příští rok v březnu, v dubnu 22 uvažovat, budete mít na to 4 měsíce, takže ten problém bude úplně stejný. Jediný důvod toho odkladu je možná, říkám, ty personálie a to materiálno,
ale ten zbytek, co mám učit a podobně, myslím, že to ten odklad už potom není to asi to pravé. Já to tady mám naznačeno, to je vlastně ten první, od toho 1. září 2021, že se budu připravovat. A dal jsem tady variantu, že by se začalo vlastně od 4. a 6. ročníku ve 22. Ve 23. by byl potom 5. a 7. a ve 24. by potom dojel 8. a 9. ročník. Je to pro ty, kteří by ještě ten rok se připravovali, ale říkám těch variant, co by se dalo dělat v 20. teda 2. roce, je samozřejmě víc. Proč preferujete ten náběh, takže vždy na začátku ty první 2 roky vám nabíhá vždycky jeden ročník na prvním stupni a zároveň jeden ročník na druhém stupni? To není, jako jestli to preferuji, já budu spíše zastáncem té varianty, která bude za chviličku, ale to je spíš taková varianta pro ty, co mají z toho větší strach, že by začali postupně, jako řeknu, od nuly jakoby v té 4. a 6. a postupně to potom se nabalovalo. Jo, takže je to taková, řeknu, z mého hlediska to patří těm opatrnějším variantám, jak to celé vlastně zvládnu do toho roku 24. Ale co trošku je odvážnější varianta, dejme tomu, už letos začít tou 4., protože když ty školy učí už tu 1 hodinu na 1. stupni a učí třeba v 5. ročníku, tak jim v podstatě nic nebrání si ten posunout to ročník níže, zpracovat si to ŽVP a začít už vyučovat a potom už vlastně vidíte, že začnou potom 5., 6., 7. a 23. 8. ročník a jde 9. ročník, by jel ten 24. Ale zase můžete mít podobnou otázku, proč tohle to je lepší. Já to beru, pro mě to lepší v tom, že se už do toho ta škola pustí. Ano, že nenechá si ten rok, ten odklad. To cítím já jako v podstatě, ten roční odklad je pro mě asi to nejhorší. Ano, na tom začátku. No a dostávám se třeba na varianty, které jsou už vlastně takové pro ty odvážnější. 4., 6. ročník vlastně letos. Zákonitě ti potom postoupí do 5. a 7. ročníku a v podstatě potom ten 7. ročník dotáhnete si to 23 a 24 a každým rokem se to nabaluje. Tady vlastně ty děcka prošly téměř vším, ano, a v klidu by to ta škola mohla zvládnout. Já ale v této souvislosti chci upozornit své kolegyně a kolegy na jednu skutečnost. Na 1. stupni ty problémy s celkovým počtem hodin téměř nebudou, protože tam se vlastně té informatice přidává jenom 1 hodina na úkor něčeho. To většina bez problémů vyřeší, protože ubrat člověka jeho svět, to vím, že to nedá problém. Ale pozor na tom 2. stupni, protože tam vlastně ti, co máte jenom 1 hodinu, budete muset přidávat 3 hodiny na úkor něčeho. Proč o tom hovořím? Je třeba si to dobře rozmyslet v té souvislosti, aby se nestalo, že ten žák, který projde tu 6. až 9., by měl třeba více nebo méně, než je těch předepsaných 122 hodin v rámci vlastně 2. stupně. Protože při těch změnách se dá zapomenout, tam uberu hodinu, tam přidám, ale musím si to napočítat, ano, aby to dítě mělo vlastně těch 122 hodin a pozor, aby ve všech těch hlavních dotacích nešlo pod minimum. Takže když budete něco ubírat, ano, tak je důležité se podívat, co ubíráte. A jediné, kde můžete ubírat, jsou disponibilní hodiny, kterým jste něco rozšiřovali, popřípadě jste tam něco měli navíc. Ano, takže pozor, jsou tam 2 takové brzdy, a to je těch 122 hodin jako celek. A druhá brzda, aby u těch žáků v podstatě to nekleslo pod tu minimální časovou dotaci, která je v rámci z RVP je pro nás závazná. Jo, takže pozor, když budete tu dlouhou cestu volit, tak se dívat, ano, a třeba a určitě vám pojedou třeba současně 2 školní vzdělávací programy. Ten nový, který vzniká, a ten druhý, který postupně odumírá, který vlastně se třeba 1. 9. 2024 dojde jakoby do konce, a od 1. září 2024 už bude platit ten nový. Ano, takže tam bude souběh 2 školních vzdělávacích programů.
Podle mého názoru je to legální, je to čisté, ale musí to být pro ten kontrolní orgán přehledné, ano, takže nemusíme se toho bát, že tahle ta varianta bude existovat. Co se týká, já tady tu variantu ještě uvedu, a to je ta varianta, řeknu moje, když řeknu, ke které směřuje vlastně naše škola, že letos vlastně oficiálně, já tady mám čtvrtý ročník, když u nás ve škole už máme to třetího ročníku, začít vlastně čtvrku, pětku, šestku, osmičku letos a v roce 22 vlastně ty sedmičky, teda šestky postoupí do sedmičky a osmičky postoupí do devítky. Takže vlastně během těch dvou let budeme na konci a chceme právě ty dva roky další věnovat, řeknu, upgradeu toho, těch nedostatků, které jsme tady během těch dvou let práce zjistili. Takže takovým cílem je, že 1.9.24 bude, neříkám hodinově, ale možná obsahově ještě inovovaný ten náš vlastně ŽVP. Takže vlastně to období, vlastně bude to trochu zkoušky, ano, ale tady už na základě zase sdílení zkušenosti věříme, že se nám toto 1. září 24 povede tak, jak si to naši kolegové představují. Jo, takže to je vlastně na závěr jako taková vize té naší školy ve Frýdku Místku. Tohle musí být určitě nejlepší varianta, jsou tam ty smajlíky dva. A vlastně, jestli to správně chápu, tak vy to budete mít jako pilotáž ty první dva roky a pak dvakrát to ŠVP budete ještě měnit, nebo respektive budete mít ještě dva roky na další úpravy vašeho ŠVP, tak aby to nejvíce odpovídalo těm požadavkům. Ano. To je přesně ten cíl, který jsme si vlastně s kolegy stanovili a zdá se nám to jakoby nejlogičtější, že využijeme to období, protože tady se nemáme kde zeptat, nemáte kam zajít. Ano, takže jediné to vlastně praxi a sdělení zkušeností s těmi školami, kde to poběží, tak věříme, že do těch dvou let to vyladíme tak, že to budou spokojení žáci, rodiče a hlavně ti pedagogové, kteří to budou učit. No, celá ta změna, já jsem tam mnohokrát řekl slovíčko tým. Že jsem to myslel vážně, je tady vlastně představeno tímto miniaturním schématem a vlastně celá ta změna byla vlastně založena na spolupráci cirka 7 lidí. Já jsem v podstatě tady jako vedoucí pracovník a jsem i koordinátor ICT, ale mám ještě dalšího kolegu, který vlastně má tu samou funkci, takže tady jsme jako dva, ale pozor, tady jsme si zvolili vlastně garanty, nebo jsme vybrali garanty za 1. až 3. ročník, 4. až 5. až 6. až 9. kde vlastně kolegyně a kolegové měli za úkol dle vlastního, řeknu, názoru zpracovat návrhy, ano, které jsou v souladu ještě, když my jsme to tvořili, ne ještě s tím stávajícím RVP, protože ten jsme ještě před rokem a půl neznali, ano, to, co teďka je všeobecně ve známost, ale ten princip je úplně stejný. Takže jaký bude výstup po 3. ročníku, jaký výstup bude po 5. ročníku a co má být po 9., je nám asi jasno. No a tito lidé vlastně veškeré věci projednávali navzájem vlastně se svými kolegy na té mikroskupince. No a co 3 měsíce nebo kvartálně jsme se potom sešli a ladili jsme to pak 1. stupeň dohromady a potom 1. i 2. stupeň dohromady. Takže takhle momentálně vzniká to dílo. No a teďka jsme v té fázi, že polovině dubna bychom právě se tyto 3 skupiny měli sejít a nějakým způsobem dotáhnout tu změnu od září do konce. Pane řediteli, ta myšlenka s těmi garanty změny mi přijde naprosto skvělá. Kdo jsou ti garanti změny? Jaké osobnosti jste vybíral? Tady, když půjdu zleva, 1. až 3. ročník, kolegyně není vystudovaná informatička, je to kolegyně k zaprobací 1. stupeň a která má v té dané problematice, to řeknu, osobně pozitivní vztah, je tahounem, nechci říkat kolektivu oblíbená, ale dovede ty lidi zblbnout a má určitý respekt. Takže z tohoto důvodu byla tato kolegyně vybrána a
vlastně mi garantuje, že po té třetí třídě se dostaneme do nějakých výstupů, na kterých jsme se shodli. Takže není to odborník vystudovaný informatik, ale zase nalijeme si čistého vína. Tady se učíme o základech, ano, ale i tyto základy by neměly být, řeknu, učeny osobou, aby tam nebyly špatné návyky, podobně jako když by se učil anglická slovíčka neodborník. No a obdobně to funguje u toho 4., 5. a 6. až 9., že na tom druhém stupni jsou to kovaní informatici, to je jako kolega, který to vlastně sepisuje. No a u toho 4., 5. ročníku je to zase kolegyně, když budu konkrétní, která učí angličtinu, ale taky je velmi zběhlá, ano, v té informatice. A z jejich hodin jsem třeba já osobně nadšen, takže vím, že metodicky, obsahově mi to sedí. Takže byli to lidé, kteří byli takový nepsaní tahouni, ano, to je, ale nevznikli ze dne na den. Jo, už byli vytipováni, já to řeknu už před tím rokem, dvěma, třemi byli vytipováni na tuhle tu práci. Dobře, děkuji. Pojďme pokračovat. Tak já se už vlastně dostávám pomaličku, kde můžu zavolat Help Me. Tady je konkrétní ukázka toho, o čem jsme se bavili, že na e-myšlení jsou vlastně dispozici ty čtyři školní vzdělávací programy. Mně se jako velmi líbí to progresivně vpřed, ale říkám každého, každý člověk bude mít na tohleto jiný názor, ale říkám, doporučuji si to přečíst. Víc bych se o tomhletom nezmiňoval. A další věc, která možná není úplně známá, že pedagogové mají na tom zlatém podnose veškerou metodiku, včetně učebnic, k dispozici a jenom stačí dát stáhnout. Když se díváme na toto krátké schéma, vidíme, že začínáme na prvém stupni výboty, je tady Scratch, základy informatiky, může to být i určitým způsobem, to řeknu, takové vodítko, co bych já do těch svých učebních plánů mohl dát. Proč je tady Lego vidu, proč to je něco jiného? My osobně třeba taky řekneme ve škole, máme na prvém stupni vidučka, máme na druhém stupni mindstormy. Proč jsme se k tomu rozhodli? Jedno důležitého důvodu. Před dvěmi lety, třemi, k tomu bylo co nejvíce materiálu metodických a byly školy, které s tím spolupracovaly. Takže to byl ten náš prioritní důvod, proč jsme si vybrali třeba vidučka pro naši práci v 5. ročníku. No, takže zase doporučuji při té tvorbě, ano, těch učebnic, nemusíte nic kupovat, stačí jenom stáhnout. Zdarma, stáhnout. Zdarma, ano, tady dávám vlastně přímo ten, vlastně, jak to vypadá, ano, je to stáhnout učebnici zdarma a v podstatě tím mám vlastně ty vzdělávací materiály pro školu zajištěny. Jak vám ty materiály líbí? Dvě třetiny z té knihy, řeknu osobně, bych se s tím ztotožnil a těch materiálů je spíše pro mě už docela hodně, takže budou muset projít určitou selekcí, protože není možné odučit všechno, co v těch učebnicích je. Takže to vlastně bude ta práce, jak jsem se zmiňoval před chvíličkou, během těch dvou let, ano, kde si nastavíme určité, to řeknu, určitou míru, ale až potom prožitku s těmi žáky můžeme buď jít víc do hloubky, nebo naopak budeme muset trošku tu naši hladinu snížit. Ale ty učebnice i ty metodiky jsou z mého hlediska zpracovány dobře. Mm-hmm. Další věc, která je vlastně ještě docela podstatná, hovořilo se velmi často, že takzvané kancelářské balíky a další věci mají přijít do jiných předmětů. Velmi často teď, když chodím na určité akce, kde si mě kolegové zvou, se ptají, a kde se bude učit Word, kde budeme dělat ty naše PowerPointy a podobně, že tady nic v tom novém RVP a HVP nenašli. Pozor, nejde ze dne na den toto vymazat. Určitě to v těch vašich školních vzdělávacích programech bude, vy byste měli jenom zvážit, do jaké míry. A časem, a jestli ten čas budou 2 roky, 4 roky, bude záležet zase na každé škole, na personálních možnostech a na filozofii té školy, že opravdu část tady těchto dovedností budou děti získávat v jiných předmětech, než je ta informatika, ale nejde to v žádném případě v září vypnout. To není reálné. Ano? A tady právě na tomto webu, zase na té digitální gramotnosti,
už zase přibývají, já to řeknu, nápady pro jiné předměty, fyzika, zeměpis a podobně, jak můžu třeba využít nebo naučit ty děti pracovat s tabulkou, nebavím, neříkám se Excelem, ale záměrně s tabulkou, třeba při měření a další věcech. Pozor, vím, že i oni se to ze dne na den třeba nenaučí, ale na to máme to přechodné období, ale jestli bude dvouleté, čtyřleté, to už nechme budoucnosti. Myslíte si, že tohle bude velký problém? Představuji, že jsem učitel českého jazyka, nemám moc chuť ani zapínat třeba ten počítač, modelově, jo, já zrovna ano, ale řekněme, že nemám chuť zapínat moc ten počítač a teď mi ředitel řekne, za 2 roky tam budeš učit Word. Bude to těžké, nebo tahle změna bude snadno? Co myslíte? No, jednoduché to nebude, protože tady nejde toto přikázat. Já jsem spíše zastáncem, že ten rozsah, co by se mělo učit v jiných předmětech, musí postupně nabíhat a ti lidé musí získat, já to řeknu v tom, nějaký drif, zkušenost. A zase se vrátím k té první myšlence, právě pokud vám nebude fungovat technika, nebude to funkční, tak můžete mít přání, kolik chcete, ale právě tito trošku konzervativněji založení lidé vlastně budou říkat, vždyť to nefunguje, vždyť to není možné, to se nedá stihnout a podobně. My zase nestačíme, protože to nefunguje doučit. Takže abyste vyloučili, ano, nebo minimalizovali, ano, tyto jiné vlivy, je třeba ty body, které jsem hovořil na začátku toho workshopu, splnit. A jestli to bude za 3, za 4 roky, jestli se to povede, tak určitě, ale nebude cílem, že češinář bude učit Word. Ale mojí vizi je vlastně mít, nebo tu vizi mám takovou, že on bude učit z toho Wordu tu část, kterou on může v rámci té češtiny využít. Takže když řeknu, když má sestavit student životopis, tak má to nějaká pravidla hry. Ano, ale nemusí třeba znát veškeré taje Wordu. To už třeba bude učit někdo jiný a popřípadě se část stále nechá i v té informatice. Zase bude záležet na té každé škole a bude to různé, ano, v tomhle tom, ale nebude to jednoduché. Já jsem si tady ještě připravil, protože když se sestavují nějaké rozpočty, vím, že třeba letošní onivka v rámci státu je velmi pozitivní, takže shodou náhod to vyšlo, že ty školy, které nemají nic, mají šanci se třeba dovybavit. Tady jsem dal ten příkladové praxe, ty stavebnice, které my konkrétně využíváme, takže jsem tady dal to Lego Vídu, ta dvojkové, tak ty ceny jsou tady plus minus uvedeny. A je tady vlastně i pro ten druhý stupeň ten Mindstorm, zase ceny to už je trošku dráž. No a tady zase velmi častá je otázka, kolik je stavebnic bychom měli mít, aby to bylo efektivní. Osobně mám jenom zpětnou vazbu od svých kolegů, protože já tady s těmi stavebnici neučím optimálně 2 na stavebnici. Je trošku proti srsti, aby to měl jeden, protože pomocí těch stavebnic tam by měla být týmová práce, spolupráce a tak dál. Viděl jsem skupiny, kde pracují 3. Jde to, ale je to na hraně. Jo? Ty 3 lidé, není to optimální, ale když by ta škola neměla ty možnosti, dá se to určité období vydržet. A optimální na prvém i druhém stupni 1 stavebnice pro 2 žáky. V tomto případě ještě můžu poradit, je to spíš takový tip, že my jsme ty Mindstormy vlastně zavedli v 8. ročníku a s tím, že vlastně oni to mají půl roku, tu robotiku, a po půl roce se vymění s druhou skupinou. To znamená, že vám stačí v tuto chvíli vlastně zajistit tu stavebnici pro x skupin, protože oni v září začnou stavět, tento dílo mají stále někde uloženo, nemusí to rozmontovávat. A teda v únoru se vymění. Jo? Takže podobně se dá uvažovat i s těmi výdučky na tom prvém stupni, že zase po určitém čase se to rozebere a ty skupiny se vlastně v rámci těch dělených skupin se vymění. Proč o tom hovořím? Pak je nutno vymyslet, aby ten druhý půlrok byl takové učivo, které by nenavazovalo na tu robotiku, aby to v podstatě tam nebyla návaznost.
Děláme to takhle už třetím rokem a byl to krok z naší strany dobrým směrem. Jaké bude třeba to učivo v té druhé skupině? Tam na tom prvém stupni, tam jsme zvažovali, že tam budou vlastně práce tady na druhém stupni práce s daty, ano, které vlastně nezávisí v tom v té osmičce. No a v tom pátém ročníku tam vlastně jsou tam ještě nějaké úpravy, něco z videí tam máme, takže takové ty dovednosti, co ten páťák může dělat jak v září, v lednu, ale to by vám teďka, to bych musel se podívat do toho ŽVP, které se tvoří, takže na to nejsem schopen teďka přímo odpověď. Ale říkám, nemá to závislost na tu robotiku, kde vlastně oni dělají to krokování a další věci pomocí toho výdučka. Pojďme dál. No a já jsem teďka přeskočil, to byl takový ten bestseller, jsou to ozoboti, taky z mé strany je to využitelné od třetího nebo druhého ročníku a to bez programování, pomocí zase, já řeknu, dovednosti grafomotorika u dětí. Zase je to na samostatné semináře, ale zase s tím ozoboty se dá vlastně naplnit učivo, jak ve čtvrtém, pátém, tady na druhém stupni, když zase žáci pomocí ozoblokli programku, který je vlastně online, můžou vlastně, tady ho ukazují, můžou programovat. Je to vlastně využitelné i v rámci online výuky, protože ty základy programování nejsou závislé, že to ozobota musí mít. Ano, takže zase teďka jsme dávali do souvislosti při zavřených školách, že tohleto programování je pro ně zajímavé. No a pomaličku se blížím ke konci. Tady jsem ještě takovou tu meku o zobotu. Pro mě je vlastně tato webová stránka, kde se najde spousta věcí. Zase jsou tam výukové materiály, jsou tam metodiky. Ti lidé tam najdou úplně všechno, jenom si musí vybrat a projít si, co vlastně ty děti budou seznamovat. Na poslední jsem tady dal včelku, která vlastně slouží vlastně pro ty první, druhou, třetí třídu. Zase dělám základy věci, ale nechci tady s tom bavit, protože zase by to mohlo být předmětem nějakého webináře, doufám, že prezenčního, ano, a aby se ti pedagogové toho mohli zúčastnit. No a na závěr jsem se tady dostal, vlastně to je ten odkaz těch X webů, kde vlastně najdou zájemci vždycky něco zajímavého. Já moc děkuji, pane řediteli. Měl bych desítky dalších otázek, hlavně právě k té problematice využívání těch robůtků při výuce, ale budou určitě další možnosti, kdy se tomu budeme moci věnovat detailněji. Já bych se na závěr zeptal, jaká jsou podle vás největší rizika na straně škol při zavádění nové informatiky? Mám trošku obavu, že pokud to nebude pedagogické veřejnosti dobře vysvětleno, jaký je cíl, to, co jsem říkal na začátku, že nechceme udělat z českého národa informatika programátory, tak můžeme v tomto ztrácet, protože já jsem zastáncem, či v tomto případě říkám, že budeme ztrácet příznivce. Takže vysvětlení důvodu té změny, a to je to ne na úrovni té školy, ale na úrovni obce, po případě i kraje, podle toho, kdo tu školu zřídí. Či tam vidím jedno z nebezpečí, protože nedostatek peněz neberu, že je asi to ten hlavní důvod neúspěchu. Ale na tom druhém pořadí bych bral tu možnost získat ty lidi, my jsme teďka pedagogy, kteří by tu práci dělali a smířit se na určitou dobu i s tím, že oni nebudou mít plnou kvalifikaci jako informatici, kteří vyjdou z vysokých škol, ale myslím si, že tato skupina nadšenců teďka pomůže a pokud se tomu řediteli ty nadšence nepodaří sehnat, tak můžou být lokality nebo místa nebo školičky, kde to může být problém. Takže beru to obecně povědomí, vysvětlení toho důvodu a to personální zajištění. Z peněz strach nemám, ano, v tuto chvíli. S tím ta škola si poradí, popřípadě ten zřizovatel a podle, co, jestli se nic nezvrtne, co slibuje stát v rámci podpory na dovybavení, ano, tak bych to dal až na to třetí, čtvrté místo.
Já nemám pochybnosti o tom, že vy tu transformaci zvládnete. A co byste ale doporučil kolegům, kteří třeba nemají takové zkušenosti jako vy? Pokud je možnost a v okolí máte, řeknu, organizace, která nějakou pomocnou ruku podává, u nás je to třeba Mas Pobestidí, která vlastně nabízí konzultace s lidmi, kteří vlastně provedou ty ředitele těmi prvními kroky, mohou se ptát na různé věci, takže hledat výpomoc. A teďka jsem zvědav třeba, jaká bude výpomoc toho státu, když vlastně zjišťovat, kdo do toho chce v uvozovkách jít, tak budou webináře pro ředitele a podobně, takže sdílet a vesměs hledat spíše ty školy, kde už ta informatika a vlastně ta filozofie už pár let funguje. A to by mohlo pomoct tomu vedení, plus včetně i toho ajťáka, který na té škole je. Takže příklady dobré praxe. To by bylo geniální, kdyby se to povedlo. Hod, žijeme ještě v době, kdy se nemůžeme navštěvovat tak, jak chceme, ale já se bavím, že to za chvilku snad padne a ti ředitelé a ti ajťáci se mohou rozjet do těch dalších škol se podívat, jak to někde, jak se dá něco dělat jinak, než to třeba děláme my. Já věřím, že taková pomoc pro školy bude, protože my v projektu SIPO máme metodické kabinety, nejen ICT. Národní pedagogický institut má celý systém podpory, ty balíčky, které se brzy rozjedou, kde školy budou moci čerpat veškerou pomoc zdarma a kde budou moci získat právě praktické zkušenosti od svých kolegů a můžu zase ujistit vás, že v tomhle uděláme maximum, ale i právě díky lidem, jako jste vy, kteří prostě jsou ochotni v těch našich webinářích a dalších akcích vystupovat. Pane řediteli, já vám moc děkuji za váš čas a těším se zase někdy příště na dalším webináři. Takže taky děkuji za pozvání a pokud budete tam zvaně, budu se těšit na další webináře. Mějte se hezky. Mějte se moc hezky. Naschledanou.